přicházíme k závěru. Zde přítomnej masopust, narozený se, neví se diade, bytem tu a tam, národnost a příslušnost neznámá, dopouštěl se u nás činů zvrhlých a zprostých záměrně. Už jedou, už tady budou. Chodové jsou strašně nebezpečné existence. To jsou hajzlové největší. Tomu nemůžeš nic jiného než podlehnout. To se nedá prostě vůbec nic dělat. Stavěná hada moc, hospoda, pod cihel stavěná.